Přátelé, kamarádi, při včerejším filmování sběru Hojšak Tin Mušlí jsem zdůraznil, že tohle probíhá jen v určitým období, za určitých podmínek, a ještě jsem se dozvěděl, že jen v určitým místě. Tai pai tok na rock away ji au tam luk tam tam kwam di chat ni mi te jareun šílený zběr pokračovat. Ale jak můžete vidět, dnes se sbírali už jiné mušle názvem Hoj Tin Kai. Já jen ke tu já mua mau lok rau ni kamlang čivím. Proč tomu tak je, tak tlumočím dál. V tomto období se totiž mušle množí. Prostě, jak mě bylo řečeno, dělají bum bum. No sláva, neumřu blbe. Možná ještě den, dva, a tohle páření mušlí skončí. Zase místní obyvatelé budou čekat dlouhé období na tenhle termín, aby mohli nazbírat pro svou potřebu prý opravdu delikatesu. A když zase odbočím od tématu sběru mušlí, tak přemýšlejte, co jsem asi chtěl říct. Co děti? Au luk au. Au ka pai. A co děti? Au kin luk kin. Au no luk. Děti. Ya kin din kin hin kin sa. A korupčan. Man antarai. A co děti? Pají si kde hrát? Au tam luk tam. Tam kvám lí. Čát ní mi té čarun čarun. Tým Navi pro vás připravuje zajímavosti z ostrova Polanta. Máte se opravdu na co těšit.